Potřebujete. O. Beru zážitek. Ne, ne, kdyby chtěli, ne, nebudou klati, už je tady. Ty jsi mu vzala pěknou kličku. Kde já? No tak co je? Zpívat nebo co? No budu zpívat, ale budu zpívat až... To je paráda. Já mám rád ty pohádky, víš? Já taky. Závy, to je krásný. Jiříku, hezký, mladý pane, dobré ráno, dobré ráno. Znáš, neznáš? To je zlatovláska. No jo, vlastně je pravdu. To je zlatovláska. Zlatovlásko, krásko, kdo ví, co bude dál. Zlatovlásko, krásko, přeď je bohatý král. To je úžasný. Jo. Jiříku mladý, hezký pane, dobré ráno, dobré ráno. To je mazec. Ne, a to nejzásadnější. No, proč jsem chutnal rybu, proč a proti slibu, proč se dneska trápit mám. A noc, jak to mám, ty blout na laguně. Neschovali se. Jiříku, Jiříku. Neschovali se. Vyberi panáček Pinokio. Co zvědavá, co z toho vyjde zora. Vodky s čekem. Ne, ne, skutečně, to beru peníze. A to se ještě nezačal. Láska, prýdku. Prdej mě, šukej mě, kruť mi kozama. Petru mě hadicí, semeno svý vařicí. Sláva padá s ní, jdem na saní. No tak vole. Já dělám to anglicky. Dusting through the snow. Fly through the blaze. Through the studio. Jingle bell, jingle bell. Kašpárek maličký, ale pojď jenom rám. Tak to je hustý. To je fakt masakr.